Hudební klub Alana Rohna na rádiu Blatná. Dnes tu máme skupinu Pešata, která hraje punk, rock, pop, ska. Pochází z Tábora a texty mají nevážný ze života zvířat a lidí. Ahoj, hned ze začátku. Baví vás to ještě hrát po těch 20 letech vaší existence? Ahoj, tady je Martin, kytara, Pešata. A ahoj, tady je Bláža, Pešata, zpěv. No ale k té otázce, nás to bavit musí. Jo? Pešata je pro nás koníček, není to žádná práce, takže kdyby nás to nebavilo, tak si nedokážu představit, že bychom ještě doteďka hráli. Jsou samozřejmě chvíle, kdy jsme prostě vyčerpaný, dochází k nějakému vyhoření, ale pak vždycky dojde k něčemu, co nás vždycky hrozně nakope a zase nám dá hodně chuť hrát a tvořit. Od svého vzniku jste hudební styl vybrousili. Přesto jste nějak extra neuhnuli z vaší tvorby, stále hrajete melodický ska punk s pop prvky, řekněme. Neměli jste tendenci hudebně uhnout trochu stranou? No ten styl, co my hrajeme, tak vlastně my jsme si ho nazvali před 20 lety zoopunk a tam se vlastně skrývá to, co si vlastně ty všechno teď vlastně řekl, ten ska punk z prvky popu a hlavně teda z texty ze života zvířat. Jak se ve sportu říká, že se nemění vítězná sestava, tak vlastně u nás to platí taky, proč by se měli měnit nějaký vítězný styl, který jsme si vymysleli a ten praktikujeme už těch 20 let. Vlastně by to byla škoda měnit hudební styl, když kluci si vymysleli tady hudební styl a kdyby to měnili, tak by vlastně museli už do nějakého jiného vymyšleného hudebního stylu a to by byl čistý nerozum. Komár René Tulipán rád poletoval tramvají, do dívčích uší zpívával, ačkoliv ho plácali. Občas razil do Brna, vždy tvářil se dost nevinně. Děvčata bývaj opatrna, když je balí šalině. Ruku líbám krásná slečno, má boha po vás atakuje nekonečno. Půjdem ke mně na skleničku, zapálíme k tomu svíčku. Ruku líbám slečno krásná, závistí blende i luna jasná. Prozraďte mi jméno ctěné, o jaký jsem nedvořák, jméno mé je René, jméno mé je René, René je jméno mé. Samičky mu nechtěj dát, je komár, co nedýchá. Až sam zouká ti do ucha, vem ho aspoň do dlaní. A pokud budeš naslouchat, odmění se zpíváním. Ruku líbám krásná slečno, má touha po vás atakuje nekonečno. Půjdem ke mně na skleničku, zapálíme k tomu svíčku. Ruku líbám slečno krásná, závistí blende i luna jasná. Prozraďte mi jméno ctěné, o jaký jsem nedvořák, jméno mé je René, jméno mé je René, René jméno mé. René dává pozor, zda nejde revizor. René pozor dává, kdo od značky mává, ač má v kopě kytku, nekoupil legitku. Tradicím je věrný, pasažér je černý, stejně jako jeho slavný předek Fanfan Tulipán. Ruku líbám krásná slečno, má touha po vás atakuje nekonečno. Půjdem ke mně na skleničku, zapálíme k tomu svíčku. Ruku líbám slečno krásná, závěstí bledne i luna jasná. Prozraďte mi jméno ctěné, o jaký jsem nedvořák, jméno mé je René. Ruku líbám krásná slečno, má touha po vás atakuje nekonečno. Půjdem ke mně na skleničku, zapálíme k tomu svíčku. Ruku líbám slečno krásná, závěstí bledne i luna jasná. Prozraďte mi jméno ctěné, o jaký jsem nedvořák, jméno mé je René. Jméno mé je René. Hudební klub Alana Rohna na rádiu Blatná. Poprvé jsem se s vaší tvorbou setkal v roce 1998 v Sušici v klubu Tradiční kloub.
Docela mě překvapilo, kolik lidí tenkrát na vás přišlo, protože vy jste byli vlastně relativně neznámá skupina, vy jste hráli teprve rok nebo maximálně dva roky. A návštěvnost máte stále stejnou, anebo jste měli nějaký určitý chvilkový, řekněme, propady, kdy na vás začalo chodit těch lidí míň? Na koncerty v Sušici si hodně pamatuju, ještě jsem to takhle připomněl. To byly vždycky jaký komorní koncerty se skvělou atmosférou. Zrovna asi před dvěma lety jsem v tom klubu byl a hned jsem si vzpomněl na ty koncerty. A co se týká té návštěvy, myslím si, že tak jako na jeden nějaký slabší koncert připadá zase dalších 10 úplně skvělých koncertů. Takže to bylo tak nějak na začátek, aby jsme se se skupinou Pešata seznámili. Dáme se do rozhovoru, proč jsme se vůbec sešli. V loňském roce jste vydali nové album s názvem Anarchind Zoo. Proč název Bezvládí v zoologické zahradě? Když jste album nahrávali, kdo dělal master a brali jste si producenta, nebo vše bylo ve vaší režii? Ono je to takhle s těma producentama. Někdo si ho nevezme, protože svou tvorbu má, řekněme, dobrou, umí vypilovat, což asi u vás je, ale druhdy ten producent to prostě celý zvedne, uhne mírně právě jinam a udělá z toho mnohem víc, nežli kapela třeba sama měla záměr to někam dotáhnout. Prostě ten producent tomu dá i jinou šťávu. A jak vy se teda koukáte, když si skupiny berou producenta? Takže výběr názvu, to byl velký boj. Poslali jsme si navzájem asi tak 2000 e-mailů. Bylo to hodně vyostřený, hlavně jsme měli velký problém, měli jsme grafika strašně šikovnýho, který nám dělal krásný obal a vlastně on si ten grafik myslel, že když dělá obal, že tam na obalu bude název, takže vlastně musí ten název vymyslet on a moc jako mu nešlo do hlavy, že prostě název si vymýšlí kapela, takže prostě furt prosazoval ten svůj název Zvířecí pařba a když jsme říkali, že prostě takhle nechcem, tak prostě to už vypadalo, že budeme bez obalu. A nakonec v nějaký zlosti napsal prostě jednou nějaký jiný obal, prostě kde bylo napsáno Anarchy in the Zoo, poslal. A my jsme z tohohle prostě dvoj až troj smyslu prostě byli tak nadšený, že jsme nakonec nadšeně prostě mu to schválili a jsme mu moc vděční za takový pěkný obal, booklet plný vtipných obrázků a zvířátek a spoustu vtipných hlášek tam má. Je to šikula. CD jsme nahrávali, mixovali a masterovali v táborském studiu Woodland. Úplně toho ryzího producenta jsme neměli, ale do toho nahrávání nám kecal zvukař Michal Steins a pak vokalista Jirka Vobirek, který nám nahrával nejen teda vokály, ale i nějaký klávesy. A určitě bez těch jejich nápadů a názorů i někdy jasných rozkazů by se možná nahrávali ještě teďka. Čímž bychom jim vlastně chtěli poděkovat za tu dřinu, co tam s náma strávili a psychicky možná i trochu odnesli. Těšil jsem se v kuse na slovenský rafty, jenže se mi v puse urobili afty. Trvalo mi hoďku, díl než je ve zvyku, objednat si loďku, jsou tvary na jazyku. Já říkám dobrý den, halo, a ty počujete. Já rozumím jen málo, po slovensky počujete. Tam se vás paní, zda tu počujete afty. Už vět, že máte na jazyku, veď to jsou afty. Nerozumí, zírá na mě dlouze a tak řeči znakový mě naučila nouze. Loďku pádlo taky sud, objednávám gesty, dál spolíhám na osud, já zapomněl vzít vesty. Já říkám dobrý den, halo, a ty počujete. Já rozumím jen málo, po slovensky počujete. Dám se vás paní, já tu počujete vaty. A už vím, že máte na jazyku, veď to jsou afty. We'll be right back.
zatím počujete vaty, už vě, čo máte na jazyku. Už vě, čo máte na jazyku. Už vě, čo máte na jazyku. Že to jsou raty. Jak dlouho jste album natáčeli a máte nějaké vtipné zážitky z natáčení, kdy se něco vyvrbí tak, že se člověk plátně do čela protočí oči se slovy, tak tohle jsem nečekal. Puste něco do éteru. A pokud možno teda jak vtipnou věc, tak i třeba smutnou určitě něco s tímto albem Anarchintzu máte, já nevím, třeba, řekněme, měli jste určitý rozpočet a najednou to vylítlo 20 000 víc, což je smutná záležitost, jo, příkladně. Takže jak to bylo vlastně u vás s natáčením a nějaký ty vtipný zážitky? Docela vtipná věc byla, že vlastně jsme tam potřebovali na jednu písničku, to byl jakoby duet, tak jsme potřebovali zpěvačku a máme výbornou zkušenost s Peťaskou ze Swing Bandu, Petra Kratochvílová, a ona měla jakoby týden na to už termín narození, jakože bude rodit dítě, a ona shodou okolností písnička se jmenovala Sraz těhulek z kotěhulek a bylo to vlastně zpívaný z pohledu, ta část byla zpívaná z pohledu těhotný holky a ona už jakože už se na to necítí, tak jsme ji trochu ukecávali a furt to nevypadalo, ale nakonec kapelník swingbandu Tábor, náš pozunista Kuba ji ukecál, přivez jí, ona to tam odspívala z posledních sil, odjela domů, no a myslím si, že tak 5 hodin potom normálně porodila jako na férovku, ještě jsme to stihli teda o fous, pak už by to nemohla zpívat, protože už to nebyla těhulka samozřejmě. No a co se týká těch peněz, tak já jakožto hlavní ekonom kapely samozřejmě hodně hlídám peníze, takže každý nahrávání má svůj rozpočet, ale má taky svoje rezervy, se kterými se prostě musí počítat. To znamená, že nám samozřejmě se nahrávání trošku prodražilo kvůli nějakým editacím, intonačním nepřesnostem, rytmickým nepřesnostem a tak dále, ale s tím se prostě musí počítat a myslím, že každá kapela s tím počítá. Album Anarchintzu je řadovka, klasická regulérní řadovka skupiny Pešata. Vy jste vlastně toto album ale nedělali jenom pro fanoušky nebo pro rádia, nebo abyste se ukázali s novou tvorbou, protože vaši tvorbu vaši posluchači znají, plus kdo občas zavítá na některý koncert, tak se s novou tvorbou samozřejmě seznámí. Jo. Takže tento jakoby váš projekt Anarchintzu, protože zde můžu říct, že jde o projekt, jste věnovali přímo útulku. Jak to celý vlastně bylo a proč tomu tak bylo? A hned bychom mohli navázat i na druhou otázku, kterou bychom mohli zodpovědět, co na to říkali vaši fanoušci. A to i jak na desku, tak i vlastně na ten projekt, že finance z tohoto alba jsou daný na, řekněme, tuhle tu charitativní záležitost. Takže děkujeme za výbornou otázku, ale ne, je to, akorát teda tě trošku opravím, je to vlastně nejde o útulek, ale je to nezisková organizace Animal Eye a vlastně založila ji kamarádka, co já znám od malička, od nás, Krkonoš, z naší vesnice nebo z městečka, a je to právnička a založila to, aby bojovala proti velkomnožinám psů, který jsou teďka v Čechách jako hodně, jak to říct, je jich hodně a je to velký svinstvo, takže prostě dělá, co může a snaží se prostě nějak proti tomu bojovat, dá se říct i hodně na systémový úrovni a právní a má s tím hodně velký úspěchy, což jsem rád a nějak se mě ozvala, že by, jestli bychom třeba nemohli, že hrajeme o zvířatech, prostě udělat nějakou spolupráci a já jsem z toho byl nadšenej, protože když člověk může nějak pomoct, tak to určitě by měl udělat, že jo. Takže jsme se rozhodli, že zatím uděláme třeba nějaký koncert společný a vlastně i to nový CD, že dáme třetinu výdělku z prodeje, že dáme na tu její neziskovou organizaci. Ono to nejsou žádný velký peníze, abyste si nemysleli, ale spíš jde o tu symbolickou hodnotu a aby se o té organizaci vědělo a jsme rádi, že jí můžeme nějak tak aspoň trošku pomoct. A co se týká těch názorů na CDčko, tak převládají spíš pozitivní názory.
protože my vydáváme každý CDčko tak po 5-6 letech, takže na každý to nový CD se naši fanoušci hodně moc těší. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Moje milá, velmi ráda vařila, ta bíla čila, na žvanec mě zbalila. Od svatební cesty do Blenátek, k večeři ohřívám karbanátek. Než jsem se já porozlý pojinačí oznámila, děčo jsem vínačí. Teď s dalšíma maminama po parcích pochodujou s miminama v kočácích. Zraz těhulek z dolních kotěhulek bývá jednou týdně pouze na dvojité preso s mlékem. Kotěhulka nečekáš nikdy dlouze. Zraz těhulek z dolních kotěhulek v letě bývá na plovárně na dvojité prso s mlékem. V kotěhůlkách nečekáš nikdy marně. Vrátil bych rád se do svých dětských let, jenom si hrát, můžu si mít celý svět. Všechno se však s věkem ztrácí, zůstal ti už jen ten reflexací. Jako dítě zas běhal bych po kopcích, jako zvíře jen hltáš pivo po škopcích. Ale to všechno jen z nostalgie, mé vnitřní dítě stále ještě žije a dost pije. Zas těhulek stojí po těhulek, bývá jednou týdně pouze na dvojité preso s mlékem. Po těhůlkách nečekáš nikdy dlouze. Zraz těhůlek z dolních kotěhůlek v letě bývá na plovárně na dvojité preso s mlékem. V kotěhůlkách nečekáš nikdy marně. My jsme ty těhůlky, co vysadí pilulky, aby všude po světě slyšet byl smích dítěte. V čase dobré i těžké chodíme s outěžkem a když rozhejbem půlky oči, opouští vám důlky a hatlačíme kočárky přes pole, přes parky. A jak přijde kojení, chlapy náhle z kamení veřejně i potají, na košile slintají a mnou si vousy a pobrukujou si. Zraz těhulek stojí kotěhulek, bývá jednou týdně pouze na dvojité preso s mlékem. Kotěhulkách nečekáš nikdy dlouze. Zraz těhulek z dolních kotěhůlek v letě bývá na plovárně na dvojité prso s mlékem. V kotěhůlkách nečekáš nikdy marně. Zraz těhulek z dolních kotěhůlek bývá jednou týdně pouze na dvojité prso s mlékem. V kotěhůlkách nečekáš nikdy dlouze. Zraz těhulek z dolních kotěhůlek v letě bývá na plovárně na dvojité prso s mlékem. V kotěhůlkách nečekáš nikdy marně. Na albu Anarchy in the Zoo, řekněme, vy jste to udělali trochu jinak, nežli za poslední alba, poslední a předposlední. Textově už to není úplně až tak uhlazený, jako právě ty předposlední alba. A mně to přijde, že jste se vlastně vrátili o takových jakoby 10 let, jo. Tímto nemyslím, že vás haním, tím vás chválím, protože vlastně jak vás trošičku mapuju, tak mě osobně se právě líbily ty věci, které jste měli skoro první, skladby jako třeba Na bůvolí z cestce nebo Rozdíl mezi síkorkou a oslem, což byly velmi vtipné záležitosti. A pak jste to teda uhlazovali, ne úplně všechny skladby, ale víceméně jste to dělali ještě do většího fóru, do většího vtipu a najednou zase takový trošičku návrat. Měl to nějaký důvod, proč vlastně jste se textově trošičku jakoby vrátili v té své tvorbě, kterou tvoříte z mýho hlediska velmi dobře? Děkujeme. Vlastně ta uhlazenost, neuhlazenost, abych pravdu řekl, není nic záměrného nebo nezáměrného na tomhletom CDčku. Texty jsem dělal poprvé já na kompletní CD, předtím to vždycky dělal Petr Bína, takže to byl jeho styl a méně uhlazený styl je asi teda můj.
je to, si myslím, dobře zas, abych to dělal, že to dělám trošku jinak než Petr, aby to nebylo úplně taková kopírka, protože mě ten jeho styl a texty strašně bavějí, ale jak můžeš slyšet, úplně spisovná řeč není moje silná parketa, takže občas nějaký to slovo tam ulítne a myslím, že mi to pak i líp sedí do pusy, když zpívám. Album jsme tak nějak trochu probrali a teď dám takovou menší otázku na tělo. Vy hrajete opravdu dobře, jo? Vy ve svém žánru hrajete velmi dobře, ale nějak si prostě neskoušíte tlačit dopředu. Nebudu vás srovnávat s hudebním směrem, jako je třeba Vypsaná fixa nebo kapela Vohnout, ale vy prostě máte na to, abyste se dostali až takhle dalece, jako jsou tyhle dvě kapely. Jo. V čem je prostě ten háček, ten zádrhel, proč vlastně kapela Pešata, jo? Proč kapela Pešata to netlačí dál, aby těch koncertů mělo mnohem více. Vy koncertujete poměrně hodně, o tom žádná, jo. Ale nejsou to nějaký takový ty giga akce, který mají zrovna tyhle ty dvě kapely, který jsem řekl, proč vlastně Pešata se nechce víc zviditelnit. Já chápu, jo, že to je třeba o manažerech a takovýhle věcí, ale přece jenom za těch 20 let jste si udělali jméno v té České republice nebo v Československu. Takže vy byste se relativně vysoko mohli dostat, ale furt si jedete v té svojí lajně, kde ta Pešata je. Díky moc za pochvalu i za to, že bys nás viděl rád vejš, než vlastně teď jsme. To nás fakt moc těší. No, ono je to o takových asi dvou věcech. Jedna je časová investice, to znamená, že prostě, abys byl někde vejš, tak do té kapely musíš dávat hodně, hodně času. Je to o zkouškách, ne o tom, že se zkouší jednou za 14 dní, ale o tom, že se zkouší obden, 2-3 hodiny, že tou kapelou prostě žiješ. A pro nás ta kapela je pořád prostě koníček. A ta druhá věc je to o těch kontaktech, známostech a vlastně i o tom manažerovi, aby prostě měl někdo ty tvrdý lokty a aby tě prosadil, protože když se jenom podíváš na server Benzone, tak tam jsou tisíce kapel, které čekají prostě na tu svoji šanci si zahrát na těch giga festivalech a ty s těmi ostrými lokty ty mají větší šanci než ty kapely, které si pořád, jak říkáš, jedou to. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Náš kozel sláva není žádný přídil, na pitlu to dává, už jako kůzle řídil. Je to pro něj snadný, trká už ze zvyku, když kopne stroj ladný, odjíždí ve smyku. Sláva, lidi zvou sláva, on je zdravý, ti se neuzdraví, já sám, za ohny já sám, po vsi ho vozí, rezavíde klozí. Dětí, motor sní jak pouze dívky z okolí, udělají pouze pro slávu cokoliv. Sláva, lidi zvou sláva, on je zdravý, ti se neuzdraví, já sám, za ohny já sám, po vsi ho vozí, rezaví nekozí. Sláva, lidi zvou sláva, on je zdravý, ti se neuzdraví, já sám, za ohny já sám, po vsi ho vozí, rezaví nekozí. Šťáva, došla mu šťáva, toto není pro mě dobrá. Zrovna ne já sám, s kanistrem mažu, jak nejrychle dokážu, má vás, pangy tu má vás, začal to být na mě silná káva, drásá, nervy to drásá, když ne úspory, nervy to drásá. Sláva, lidi zvou sláva, on je zdravý, ti se neuzdraví, já sám, za ohny já sám, po vsi ho vozí, rozdraví nekozí. Sláva, lidi zvou sláva, on je zdravý, ti se neuzdraví, já sám, za ohny já sám, po vsi ho vozí, rozdraví nekozí. Před nějakým časem, když jsme spolu hovořili a probírali jsme různé věci, které by zrovna posluchači nemuseli vědět, nebo nemuselo by je to zajímat,
tak jsme se dostali i k tomu, že vlastně Pešata jako taková není kapela, kde by byli jenom pankáči nebo jenom posluchači ska nebo jenom posluchači popu, ale Pešata je vlastně poskládaná z lidí, kteří poslouchají rozdílný nebo různý hudební žánry. Takže jak vy se vůbec nějakým tím způsobem snesete společně a tvoříte vlastně to, co kapela Pešata produkuje, jo? Protože ono dost často se stává u skupin, že ten poslouchá to, ten ono, a pak ta kapela vlastně kvůli tomu zanikne, jo? Rozpadne se, protože oni, každý by si chtěl hrát takový ten svůj nejoblíbenější žánr, a ono to zase úplně až tak nejde, obzvlášť to nejde v Česku, protože my nejsme nějak extra velkou zemí, takže ono prostě budeme hrát tenhle a tenhle styl a teďko na to seženu muzikanty stejně zaměřený, který poslouchají, no tohle je poměrně opravdu dost komplikovaný, takže vlastně vy to máte tímhle tím způsobem poskládaný, a jak vy se v té kapele prostě opravdu snesete, protože ono je to vážně těžký. Takže třeba já osobně mám strašně rád tady ten hudební styl punk rockovej se skáčkem dohromady, a pro mě nejdůležitější, když prostě jsou vtipný texty, což Pešata splňuje na 100%. A myslím si, že hodně kluky taky spojuje, i když poslouchají každý něco jiného, že hodně spojuje to, že mají rádi takový ten humor v textech, takový ten chytřejší humor, jako dělá Mládek nebo Svěrák nebo něco takového. A že vlastně i když vlastně jakoby třeba tady Martin má rád metal, bubeník hrával taky v metalové kapele a podobně, tak prostě tam ty texty většinou vtipný moc člověk nenajde, takže potom si to tady asi ventilují v Pešatě, nebo jak to je, Martine? Já ti musím oponovat, třeba jako v textech kapely Cannibal Corpse, tak já si myslím, že tam jsou dost vtipný texty. Fakt? Ale omylem, ne? Já třeba poslouchám jen metal, poslouchám jako hodně stylů, ale myslím si, že jako tím spojovacím materiálem, který nás tam drží všechny, je ta zábava, jak říkala tady Bláža. A samozřejmě ta energie, která se nám dostává od lidí na koncertech. A to, že prostě každý z nás poslouchá něco jiného, to je až takový podružný. Je to ještě poměrně docela dost daleko, ale těch 20 let se vlastně blíží. Bude se blížit snad i 25 let. Připravuje nějakou show, kapela Pešata, k tomuhle tomu výročí, a tím bychom se vlastně mohli i rozloučit, takže díky za rozhovor, díky, že jste se v rádiu zastavili, a řekněme možná ještě letos nebo příští rok opět se skupinou Pešata se budeme moc těšit na našem rádiu. Máš pravdu, v březnu příští rok slavíme 20 let, takže uděláme určitě nějaký velký koncert. O tom, jak bude vypadat, tak to ještě teď vedeme diskuzi, jestli to bude o tom, že vystoupíme se starými členy, jestli to bude o tom, že si pozveme nějakou trošku větší v uvozovkách hvězdu, nebo dokonce teď mě napadlo o víkendu to, že bychom mohli udělat takový revival Pešaty, protože vzhledem k tomu, že my máme docela i velký jakoby aktivity mimo kapelní, tak máme za každého člena máme nějaký záskok. To znamená, že když nějaký člen nemůže, tak za něj zaskočí na koncertě záskok, a mě napadlo udělat prostě Pešatu revival z toho záskoku, a my kapela jako ta oficiální, originální, bychom na ně koukali, opíjeli bychom se. A drbali je. A pokud by nás ta muzika bavila, tak bychom si možná i zapařili. Hele, aby nebyl lepší než já, teda než my. Díky moc za rozhovor a někdy na koncertě. A poslouchejte Zvířata a chovejte Pešata. Hudební klub Alana Rohana na rádiu Blatná. Vyžáhla meduza, láhev se zkazem, ten se mi rozvinul, kouká jak blázen, průhledným želé, prosítá pátek, pozdraví želé, zasílá pátek. Potápění je má láska, nořím se teď.
téměř všude. Stačí mi bomba, ploutve, maska a moře. Nejlíp to rudé na trávě u koupáku, na dlažbě u bazénu. Sním o jízdě na plejtváku, když hrním v neoprénu. Při posledním ponoru sréna jako z hororu, zahnídl jsem potvoru, jak cpe si láhev kotvoru. Vyžáhla medúza, lahev se skazem, ten co ní rozvinul, kouká jak blázen, v průhledném žele, prosítá plápek, pozdravy vřelé, zasílá pátek. Vyžáhla medúza, lahev se skazem, ten co ní rozvinul, kouká jak blázen, v průhledném žele, prosítá plápek, pozdravy vřelé, zasílá pátek. Pátek. Medúzu žáha, vybaven chodím pod vodu, chapadli kolem mě děsně žáha, dal jsem jich bytě sodu. Chrabrý čin můj vidí pana, co jí nohy pojí blána, teď čistě mezi náma, možná je mořská, ale ne pana. Při posledním ponoru, scéna jako z hororu, pana je na pozoru, když sápu se jít otvoru. Vyžáhla medúza, lahev se skazem, ten se mi rozvinul, kouká jak blázen, v průhledném žele, prosítá plátek, pozdravy vřelé, zasílá pátek. Vyžáhla medúza, lahev se skazem, ten se mi rozvinul, kouká jak blázen, v průhledném žele, prosítá plátek, pozdravy vřelé, zasílá pátek. Zasílá pátek. Zasílá pátek. Hudební klub Alana Rohna na rádiu Blatná.